Takže čus lidi, já vás vítám u nového videa z Brawl Stars, už to bude druhý video z Brawl Stars. A dneska jsem tady s MCkem.cz. Tak jo, a jdeme dua s tady Larrym a Laurym a Kitem. No kurwa nie no pierdolne tam. Ty musíš naprawdę się napierdolić. Já jsem taky mrtvý. No to si děláš prdel, ne, ty vole. Yes, man. Aha, už jsem to chtěl toho típnout, ale máme rare, takže dobré. Dobrý je taky rare, takže taky jsem se bála. žádný questy podle mě nic, takže jo, zatím. Tak lidi, přepli jsme si na další účet a jdeme. Tam vyšlenky. No jo. Ty šura. Tak to bylo jen tak. A on má Angelo, taky má život. Před tím iPadu, kterou podobně ty a upřímně já si to dalo 6 000 80 Tak zase jsme se změnili a jdeme. No, ale když jsme se změnili, tak jsem 50 let. Tak jdem. Ne. No, tak ty si nás ulovili. Strašně dobře. Nejlíp na celém světě. Úplně. Cože? Tady Eevee a Genie. Já jsem myslel, Jo, se nám to vrátilo zpátky. Prostě jako co jiného. Yes! OK, nevím, co mám dělat. Bum. To dáme, no. Takhle se to dělá. Takhle se to prostě dělá, no. Jako je po nich, no. Úplně pohoda. Díky, kámo. Stejně prostě zabil. On je prostě stejně zabil. Týpek. Yes, a to rovnou dá nějaký stardropy, hele yes. Super rare stardrop to dá. A taky rare stardrop, což je mega dobrý. Plus by to mělo dát ještě jeden stardrop tady. Dokonce 2 věci, takže jeden stardrop a ještě něco. Pro mě je málo 1000 korun. Legendary stardrop se star powerkou. To mě padá furt. OK, ready? OK, s Angelem. Prostě 5. round a nejde za něj hrát, to je prostě Srágora. Srajda. Taková velká, hodně velká. No jedem, maximální tempo. A je tady Douk, zase. Proti nám, tyjo. Kdo je tady? Jackie, tu dáme, ne? Yes, ale ty jsi docela dobrý za něj. Ale nehýluješ se vůbec. Právě On se healuje jenom když nic nedělá, no. Teď se nevyhealuješ. Vůbec se nebudeš healovat. Ani kdyby si takhle stál půl hodiny. Oh no. Proč zrovna teď? Přáli otravnější bravner. Tak neměš, vyhealuj se aspoň někdy. Tak kámo, tohle typka je úplně ne, to je nejlepší. No to je dobrý, se nedostávám tak málo. No, tak Okay. To nevím, co teď budeme dělat. A To nemáme je. co dělat, jako. To jsem se bála. Tak trošku počítí.
tak trošku nedomyslel, no. No, nevím. Nevím, co mám dělat. Udivuj mě. Jako, ale on mě dá. No, nedá. Takhle se to hraje. A 15. je rank a to je konec tady toho videa. Ne, není, protože ještě jedna hra a máme Stardropy. Starstropy, přesně, dáme tady toho divného týpka. No tak, jako stejnak výhra, takže Stardrop máme. Stejnak to nebude žádný dobrý Stardrop, jako Legendary jsem dostal, tak co bych chtěl, jako stejnak nic nedostanu. Ale to bylo hrozně vtipný, kdybych se zasekl na té vodě. OK, 2 Stardropy, žádný nebude dobrý, ale aspoň ten rare tam byl a super, no. To je fakt zupa. Tak jo, my doufáme, že se vám video líbilo. Hlavně hashtag 1000 coinů a čus, kámo.